Dobrý podvečer, vážení přátelé. Hostem, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Antonín Baudyš, astrolog, a zároveň je to volební lídr do Evropského parlamentu uskupení Cesta, jestli se nemýlím. Pane Baudyši, slyšíme se? Slyšíme se, pane Kapale, dobrý večer, říkáte to naprosto přesně. Dobrý večer. Takže já jsem uvedl na prvním místě astrologa, takže začneme jezdit v astrologii, to se asi bude posluchačům jakoby zajímat. Dotaz. Jestli pak jste zkoušel, co říkali hvězdy, říkají hvězdy na letošní rok ohledně vody. Zase máme jaro a zase neprší a je sucho. Tak jak to bude podle vás vypadat letos? Děkuju za dotaz. Jakkoliv jsem pro velkou část veřejnosti představitelem jakéhosi iracionálního proudu, když jsem astrolog, tak zároveň mezi astrology se snažím profilovat jako ten, kdo je racionální. A procesy, které se týkají celé planety, je z mého pohledu těžké dávat do souvislosti s astrologickými konstelacemi, protože ty procesy na planetě se mi zdají být nějakým způsobem nadřazené vůči astrologickým vlivům. Ale na stranu druhou vám zapravdu dám, že voda se v rámci zvěrokruhu obrazně řečeno zdržuje, zejména ve znamení raka. Znamení raka je určitá studnice, tam je matka země, tam jsou kořeny, tam jsou jezera, rybníky, hlubina mořská a tak dále. Jo? A naproti znamení raka ve znamení kozoroha se nachází dlouhodobě Pluto a poslední rok a půl i planeta Saturn. No a v letošním roce jsou tyto dvě těžké, nepříjemné planety, navíc ve vzájemném spojení, ve takzvané konjunkci, a z toho kozoroha dělají tak naproti do raka. Takže voda má problém viděno i tudy. Kdo když si děláte procházky kolem města, možná vidíte, že už během března bylo vidět, že ta pole jsou suchá. Ano, a to jsem viděl i já tady v Šumperku, kde my jsme vlhký kraj s vysokým množstvím srážek, tady začínají jeseníky, tady nám prší víc kde, než kde jinde, a přesto pole jsou suchá. My jsme měli poměrně štěstí na to, že v zimě po několika bezesněhových zim napadl sníh, čím se ten vláhový deficit jaksi vyrovnal trochu, ale teď jsem zase četl, že už zase tady je. Tak pane Baudyši, čím to je, že tady stále méně u nás prší? Je to tím, jak oni říkají, globálním oteplováním, nebo to je těmi různými machinacemi s počasím, různé harpy a takovéhle věci? Proč je teď začal tady problém s tím suchem u nás v České republice? Pane Kapale, děkuji vám za dotaz. Nejsem odborníkem, jsem laikem, stejně jako vy či kdokoliv z posluchačů, nicméně můj názor je následující. Globální oteplování se děje a pravděpodobně se bude dít i nadále, zároveň si myslím, že se nebude dít věčně. Někde dojde k obratu, ale zatím tady globální oteplování běží naplno. Můžeme se ale bavit o příčinách a soukromě se domnívám, a tvrdím to už přes 10 let, že pokud taje sníh na Marsu, pokud roztávají ty takzvané polární čepičky na Marsu. Ano, bílé čepičky. Dost dobře lze předpokládat, že to oteplování má co dělat s sluneční aktivitou, a tak, jako je oteplování přisuzováno lidské činnosti, tak k tomu vyjadřuji svoji pochybnost. Na stranu druhou, bylo by lepší, kdyby to byl důsledek lidské činnosti. Protože
mohli bychom vědět, že na ten proces můžeme mít naší činností nějaký vliv, ale obávám se, že veškerá ta úsporná opatření se minou účinkem, oteplování bude probíhat i nadále a jednoznačně nás to nutí k úplnému prostě promyšlení znovu a jinak toho, jak by se voda měla chovat, když zmračen dopadne na naši zemi. To, že je, jestli je za 5 minut 12 nebo 5 minut po 12, prostě budeme víc a víc nuceni k tomu, aby jsme vodu zadržovali v polích. Žiju v zemědělském kraji a lidé, kteří dřevu rozumí, mi říkají, že i kdyby jsme nakrásně chtěli vysadit stromy do polí, aby pole zvýšily tu zadržovací schopnost, tak je to velmi sporné, protože půda v polích je natolik vyčerpána intenzivní zemědělskou činností, že běžný strom se v běžné zemědělské půdě prostě nechytne a neudrží. Takže bude to ještě velký zápas. Poslední otázka, co se týče vaší profese. Jaký bude pro nás, pro lidi, ten rok 2019? My jsme se spolu bavili minulý rok ještě, takže by mě zajímala vaše taková prognóza. Bude pro nás dobrý nebo špatný? Pane Kaple, já jsem opatrný, aby naše posluchače neodradil hned na začátku, to bych velmi nerad, ale řekněme si, že ten rok začal hodně náročným způsobem, že začal tak těžce, jako už dlouho žádný rok předtím, a tím těžkým mám na mysli pomalost, brždění, zastavení. Avšak tuto pomalost, brždění a zastavení vnímám zároveň jako korekci, potřebnou korekci k té hektičnosti, rychlosti a přetížení, ve kterých my jsme žili doposud. Akorát, že málo kdo z nás si může dovolit zbrzdit, zpomalit, zastavit, když ty nároky na nás kladené se nijak nesnižují, nezmenšují, protože my musíme každý měsíc platit prostě stejné složenky, postarat se o to či ono, a zpomalit a zastavit se je poměrně velký luxus. Ano, máte plně s váma souhlasím, je to opravdu, člověk by se rád zastavil, ale ono to prostě nejde, ale řekněte mi ještě jednu věc, prosím vás. Já se v poslední době setkávám na různých diskuzích a debatách s neskutečným lidským zlem, záští, takovou, jako bych řekl, nenávistí. Pane Baudyši, kde se to bere, ta nenávist, ta zloba v těch lidech? Já jsem si dnes... Pane Kapale, vaše dotazy na sebe přímo navazují, protože to, na co se právě ptáte, vyplývá z toho prvořečeného. Jeden můj přítel říká, že charakter člověka se pozná teprve v zátěžové situaci. Ale my jsme se do té zátěžové situace dostali jako kolektiv, jako národ, pravděpodobně jako lidstvo, a pod tím tlakem bohužel se mohou ukazovat i ty projevy a aspekty našich povah, které běžně zůstávají skryty a které bychom raději nepoznali ani u druhých, ani sami u sebe. Nicméně nezbývá nám, než se ptát po světle, hledat světlo v sobě i v druhých, protože jiná cesta než světla z toho ven nevede. Ono to je ale, pane Baudyši, velice těžké. Podívejme se, a teď už se dostáváme k té politice, protože vy jste volebním lídrem do Evropského parlamentu a všichni, s kým jsem se bavil, protože já se se sluníčkářemi jaksi nechci bavit, tak usiluji o jednu věc, změnit neblahé působení Evropské unie, především Evropské komise, jejího vedení. Vemte si jenom, jak nám tady
mainstream, a to nejenom u nás, prosím, to je všude v Evropě, jak nám záměrně zamlčuje fakta, když se děje něco nekalého ze stran migrantů, ale pokud to udělá evropský člověk, a teď mám na mysli v tom Novém Zélandu, tak to se rozevírá Christchurch, to se rozevírá v plné nahotě. Tak myslíte si, že vy všichni z těch národoveckých stran, které kandidují do Evropského parlamentu, pokud se tam dostanete, myslíte si, že budete schopni, a teď to myslím nejenom na vás osobně, ale všeobecně, jako na všechny kandidáty, kteří tam jdou s národním a vlasteneckým cítěním, že budete schopni toho molocha to aspoň přibrzdit nějakým způsobem, protože, jak víme, vystoupit z něj nemůžeme. To zkrátka v současné konstelaci nejde. Je to, jak říkáte, ano, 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 ano. Ptáte se hezky, domnívám se, že tenhle váš dotaz a jeho variace budou leitmotivem našeho dnešního rozhovoru, protože my na to skutečně potřebujeme přijít, co se dá dělat, jestli se vůbec dá něco změnit, a je to společné hledání, je to kolektivní úsilí, protože toto nikdo nezvládne jakožto jednotlivec. Tady prostě musíme spolupracovat, uvidíme, jak volby dopadnou, uvidíme, jak se rozhodnou voliči, jestli přijdou k volbám, koho zvolí, ale nakolik se ptáte, je naděje, že by se síly v Evropském parlamentu mohly přinejmenším vyrovnat. Ano, je. Mezi silami konzervativními, národoveckými a progresivistickými. Nicméně uvidíme, jestli z toho něco bude vyplývat, protože přirozeným výsledkem by bylo určité zápolení a možná i určité zablokování akceschopnosti Evropského parlamentu, ale je klidně možné, že už to by byl určitý nadějný signál, vzhledem k tomu, že Evropská unie chrlí jednu direktivu za druhou a my vidíme, že se to celé ubírá prostě směrem, který jsme si nepřáli, a nebylo by špatné do toho procesu, jak se říká, hodit vidle, protože to je ta nejbližší naděje, které se nám dostává. Určitě jste zaregistroval minulé úterý, když Evropský parlament odsouhlasil pro mě překvapivou direktivu o postoje Evropy a jejich obyvatel vůči obyvatelům Afriky. A já teď záměrně odbočuji ke konkrétnímu tématu. Já bych se k němu stejně dostal, takže v pořádku. Mnoho ukázat. To, že většina české delegace hlasovala pro schválení této rezoluce, jsem schopen se přesto nějak přenést. Protože tam je důležitější si ukázat, kde je ta chyba, než vyšetřovat, kdo jak hlasoval. Ale určitě tady nahlas pochválím pana europoslance Pejna za Svobodné, který se jako jediný si dovolil hlasovat proti. Ano. A určitě si zasloužíme uznání zástupci ODS, kteří se aspoň zdrželi hlasování, když už nehlasovali proti. Pan Poc ze ČSSD byl nepřítomen, proto hlasovat nemohl. Hodně jsem o tom přemýšlel, co mi na té rezoluci o budoucím postoji Evropanů vůči novým obyvatelům Evropy příchozím z Afriky vadí, protože navenek je ta rezoluce celá v pořádku. Jo? My nejsme rasisté, my nechceme nikoho utlačovat, my nechceme nikomu ubližovat, my nechceme smýšlet o nikom a priori negativně, my jsme mírový kontinent, jsme ušlechtilé prostředí, velmi rádi toto budeme ukazovat, nabízet i nově příchozím, pokud o to budou mít zájem. Ale problém v té rezoluci je, že
ona nás deklaruje a priori jako rasisty, jako ty, kdo mají v úmyslu ubližovat Afričanům na všech frontách, ale naprosto opomíjí to, jakým způsobem se noví obyvatelé Evropy, příchozí zejména z Afriky a Blízkého východu, chovají zejména vůči ženám Evropankám. A to, že ta rezoluce reflektuje jenom jednu část skutečnosti, ale nijak nereflektuje stranu druhou, a celá rezoluce je koncipovaná tím pádem naprosto nevyrovnaně a neobjektivně, tak to je to, co se domnívám, že mělo naše zastupitele zarazit, zastavit a přinejmenším upozornit na to, že v tomto směru by měla být ta rezoluce překopána, přepracována, protože žijeme v atmosféře, kdy Evropská unie chce chránit nově příchozí, a my tomu rozumíme, ale žijeme se pocitem, že Evropská unie nechce chránit nás, původní obyvatele, a tady potom mohu dát za pravdu našemu sociologovi panu Hamplovi, který vyjádřil tu domněnku, že to, co probíhá, je výměna obyvatelstva. Ale tím spíš, když vidíme to procesy, jsme nastaveni do tohoto procesu hodit vidle. Naší přítomností, našimi hlasy, naším odporem. Právě mě taky zarazilo, že opravdu jediný pan Payne dokázal, že je to chlap, který ví, co chce a hlasoval proti. Zarazili mě i ostatní hlasy pro tuto rezoluci. Vy jste zmínil sociologa a našeho stálého hosta, pana Petra Hampla. Já ještě přidám dalšího člověka, který taky u nás vystupuje a zase bude vystupovat, pana Benjamina Kurase, který právě se znalostí této problematiky píše knihy a jedna z těch knih se nazývá Konec bílého muže. A to nemyslí jenom muže, ale bílé civilizace jako takové. Pane Baudyši, co říkáte na to, když se bavíme o této záležitosti, že třeba Německo, které bylo vůči silou díky Angele Merkelové, wir schaffen das, že jo, my to zvládneme, ano. Tak ono neví, kde je 400 tisíc, kde se pohybuje 400 tisíc migrantů, protože oni mají přes 2 miliony, i když oficiálně uznávají 1,5 milionu, no právě protože to o nich nevědí. A pak se stane, že vraždí člověk, který když přijel v roce, mám teď na mysli toho, co ubodal několik těch lidí, toho Iráčana mladého, tak ten v roce 2016 přijel a okamžitě začal páchat trestnou činnost, policie o tom věděla, on byl vyhoštěn, nechali ho tam, až to došlo k vraždám. Tak proč chce... Moje domněnka je, že těchto 400 tisíc migrantů, které spolkové úřady nemohou najít, jsou důsledkem toho, že migrantům se dařilo přihlásit se opakovaně u toho německého registračního úřadu BAMF a tím dosáhnout vícenásobný odběr sociálních příspěvků, protože 400 tisíc lidí jako v Německu se mohou rozptýlit a ztratit, jo? Ale když si jinak uvědomíte, že to je město zvící celé Ostravy nebo o něco menšího Brna, tak je to můj soukromý názor, jo, že zatím jsou tyhle podvody se sociálními příspěvky, ale zpátky k tématu bílého muže. Víte co, na jednu stranu jsem schopen přiznat, že žádná civilizace se v dějinách lidstva nechovala tak surově a násilně jako ta naše. Prostě my jsme několik kontinentů v podstatě vyhladili. Vyhladili jsme Latinskou Ameriku, vyhladili jsme Severní Ameriku, vyhladili jsme Austrálii,
pokoušeli jsme se o místa další Indie a tak dále. A rozumím, nakolik by se to kivadlo dějin nyní vytáčelo v náš neprospěch. Na stranu druhou, zatím to všechno působí tak, že prostor slovanských národů by měl jednoduše řečeno vydržet pod náporem migrace v této chvíli ještě nejsme. Těžko předjímat, těžko odhadovat, jak jsem vám říkal při tom minulém vysílání. Moje domněnka je, že pravděpodobně bude těžké udržet dvě hlavní města, Prahu a Brno, ale nedivil bych se, kdyby jinak zbytek toho českého, moravského a slezského teritoria zůstal jednoduše v našem dominantním držení a rodění. Ano, ano. To říkáte i to, co tam uvádí ve své skvělé knize pan Petr Hampl. Ten taky říká, že se neudrží asi ty země celé. Nicméně já se spíš trápím, pane Baulíši, otázkou té výměny toho obyvatelstva. Tak proč příslušníci evropské civilizace, kteří jsou součástí Evropy. A proč pácháme násilí sami na sobě? Proč pácháme sebevraždu? Nebo oni na nás? Proč? Z jakého důvodu? Co je k tomu vede? Já těch domněnek mám více, která z nich je ta správná, říct nedovedu, to budu moci posoudit posluchači. Jedna věc je ta, že jakožto Evropa jsme vždycky někoho ničili. Vždycky jsme destruovali někde někoho na okraji nebo ještě někde dál. A nyní, když žijeme de facto už přes 70 let v míru, tak je možné, že ten destruktivní instinkt, který se spojuje spíše s germánskými a románskými národy, se obrací prostě dovnitř, do sebe sama. Do vlastních řad. Tohle je vysvětlení takové jako hodně zeširoka psychologické. Vysvětlení více mentální je, to není vysvětlení, to je mé podezření, nakolik jsem se snažil pochopit smysl a činnost onoho takzvaného římského klubu, zde působí od roku 1968 a zabývá se tím trvale udržitelným růstem, tak oni říkali v podstatě už na tom konci 60. let, že spotřeba západní Evropy a Spojených států amerických plus Japonská, Austrálie, prostě toho takzvaného západního civilizačního okruhu, byla už v té době nastavena tak, že oni předvídali kolaps z titulu nedostatku nerostných surovin a je pravda, že abychom mohli vyrábět všechno to, co vyrábíme, tak se dopouštíme jmenovitě v Africe poměrně velkých zvěrstev, jednoduše proto, abychom se jakožto západ dostali k nerostným surovinám, které potřebujeme například pro výrobu elektroniky. Jo, mám na mysli kobalt, bauxit, drahé kovy země, jako jsou Kongo a Zaire, ku příkladu. No. A ten římský klub si nedokázal představit jinou variantu, než je snížení spotřeby, což chápu. Nicméně je možné, že oni šli ve finále k tomu, že tu spotřebu snížit nelze a že jestliže obyvatelé Afriky a předního východu, Blízkého východu, mají spotřebu minimální vzhledem k tomu, jak je tam nastavená ekonomika a celé to tradiční fungování, takže by bylo jistější, aby obyvatelé Afriky a Blízkého východu to evropské a americké obyvatelstvo nahradili. On ten import lidí z Asie
probíhá i v Austrálii a Spojených státech. Jo, i tyto dvě země jsou vystavené viditelnému, ale jinak nemlich stejnému dovozu obyvatel Afriky a Asie. Že to je celé destruktivní, že to je jiná forma ničení, že je to nedomyšlené, krátkozraké, že takhle se věci dělat nedají, že než dělat něco skrytě je mnohem lepší prostě zapojit obyvatele a dělat prostě kampaně, do které já věřím, že by se obyvatelé Evropy zapojili. Myslím si, že obyvatelé Evropy jsme nesmírně zodpovědní, disciplinovaní. Když se nám řekne tříkte odpad, my ho začneme třídit. Když nám řeknou stojíte na eskalátoru vpravo, stojíme vpravo. Myslím, že bychom to byli zvládli, ale zjevně jsme tu důvěru a tu příležitost nedostali a tak nastal tento plán výměny obyvatel. Já bych to viděl, pane Babiši, trošičku jinak. Protože oni, tyhle ty národnosti, Asie, Afrika, Blízký Střední východ, tak oni jsou naprosto jiná kultura, nežijí ve spotřební kulturní společnosti. Oni nevyznávají konzum a právě proto, aspoň tak to psal Kalergi v té své knize, i když dneska se je velice špatně říká Kalergiho plán, on to nebyl plán, on to byla jenom filozofická úvaha, ta kniha, ano. Tak on tam právě uváděl, že pokud Evropa, a to bylo už ve 30. letech, mezi 20. a 30. lety minulého století, nepřestane neustále tu konzumní společnost rozvíjet, takže dojde ke kolapsu. Ale na druhou stranu, pane Baudiši, podívejte se, Jihoafrická republika, když tam byl apartheid, já jsem ho odsuzoval, tak byla Jihoafrická republika nejbohatším státem na africkém kontinentu. Dnes tam vyhánějí několik set let žijící bůry, dokonce si uzákonili beztrestné zabírání jejich farem a de facto i jejich likvidaci. A nebo na Zimbabwe, když zimbabský parlament nejdřív vyhnal bílé farmáře, a teď prosí, aby se bílí farmáři vrátili, protože Zimbabwe hrozí hladomor. Jednoznačně, ano. Ano, ano, ano. A takže se ptám, není onen exodus blízko a středně východních Arabů a Afričanů, není sem řízen a placen právě proto, abychom my tady globálně schudli, abychom přestali potřebovat tolik nerostných surovin a díky těmto vetřelcům, jak já je nazývám, tak nás k tomu donutí. Není to plán toto všechno? Prosím vás, je to jediné vysvětlení, které se mi zdá být trochu racionální a pochopitelné a k žádnému jinému vysvětlení jsem zatím nedospěl. Já taky ne. Právě. Jinými slovy vám dávám pravdu, ano. Já jsem taky k jinému vysvětlení nedospěl. A teď jsme u otázky. Pan Petr Hampl, nesmírně si ho vážím, prohlašuje, že pokud se, že západní Evropa už se zachránit nedá. Pokud se některé z těch států západní Evropy budou chtít zachránit, tak se nezachrání celý, nebo ty státy celé, ale budou se muset rozdělit na část, které bude veliký plot. Nemyslíte si, že my ostrůvek zatím ještě ne tolik, i když už jsme zasaženi, o tom si budeme povídat, ale ne tolik, tak myslíte si, že máme šanci se nějakým způsobem sjednotit a bránit se? Podívejme se na naši politickou scénu, pane Baudiši. Tam není nikdo. Dobře, odpovím. Ta situace je v naší zemi určitě citlivá v tom, že nakolik se voliči vyjadřují, že není koho volit, tak to je velice srozumitelné sdělení, protože skutečně to vypadá, že kromě SPD, Tomia Okamury, jako kdyby si nikdo neuvědomoval, jaká situace tady je.
premiér Andrej Babiš a hnutí ANO se snaží pochopitelně vyhovět všem a pěstovat diplomacii na všechny strany. Avšak tímto se připravuje o tu možnost toho určitého odporu, jo, toho vymezení se. Nemyslím si, že bychom měli do budoucna nějakou velkou naději něco změnit, pokud nedojde k uvědomění, jednoduše v nadpolovičním procentu naší populace. Jinými slovy, dokud naši lidé nepochopí, čemu čelíme, tak padáme do díry. Ale věřím, jak mám věřit, když vidíme, že na tom západě se to nepovedlo. No? Obyvatelé západní Evropy také padali do díry a nepochopili vůbec nic. Jo? Takže nerad bych byl prorokem jalového optimismu, když vidíme, že na západě se to nepovedlo a už asi ani nepovede. Jo? Víte, co já nevím, já vám mohu říkat to, co si chci myslet, ale to, co si chci myslet, je vždycky nadsazeno určitým optimismem oproti tomu syrovému realismu, ve kterém je mi ale dosti těžko. Ale to takže asi... já se snažím udržovat si nějaký světlý obzor, abych se z všeho nezbláznil. No. Ano, to asi všichni, to tak musíme dělat. Jenže na druhou stranu řekl se správně, že jediné SPD si uvědomuje, co nám hrozí. Ostatní strany dělají mrtvého brouka. A to i strany, které mají v názvu sociální. To znamená, že by se měli starat o socio, teda o lid. A nedělají v tom nic. Naopak, podívejte se na soustředěné útoky proti jediné vlastenecké straně a proti migrační straně v parlamentu, proti SPD. To jsou před každými volbami neskutečné útoky. Tak proč to dělají? Aby je znevýhodnili. Tomio Okamura odvedl velký kus práce, protože když si vzpomenete, jak začínal jako určitý Mr. Nobody, prostě předseda asociace cestovních agentur, tak to, kam se mu podařilo dostat stranu do parlamentu, myslím si, že i do těch evropských voleb jsou ty jejich vyhlídky velmi dobré, tak klobouk dolů před jeho úsilím. To, že se ta strana určitým způsobem mele uvnitř, asi mi nepřísluší, abych to nějak moc hlasitě hodnotil, protože nevím, nejsem členem SPD, jsem členem Hnutí Cesta. Přál bych si, aby v SPD nedocházelo k rušení celých krajských organizací, tak jako se to stalo v Moravskoslezském kraji, a aby tam tyhle zmatky jednoduše skončily. No, potřebujeme SPD, potřebujeme jí silnou a zdravou. A právě proto se to muselo dít v tom Moravskoslezském kraji, aby SPD přežilo a zůstalo takhle celé, jaké je. Protože tam se opět to tam zreorganizovalo, přišla tam nová krev, která to nechtěla zničit, ale to není předmětem dnešní diskuze. Já jsem... Víte co, neznám detaily. A... Já jo, já je znám. Já ji znám velice dobře. Do té míry jako srozumitelný a sympatický, že jsem tomu nerozuměl, ale jak říkám, neznám detaily. No. Nicméně půjdeme k další takové, my jsme v podstatě odešli v té debatě od té deklarace těch práv Afričanů. Vy jste tam velice správně řekl, že všechna práva jsou na jejich straně a na nás jsou jenom povinnosti. Proč si myslíte, že evropské státy, které s tím určitě národy, myslím, nesouhlasí, proč netlačí na své zvolené zástupce, aby konečně začali projevovat vůli národů, které je volili, a mám na mysli po celé Evropě, a
jsou ticho jako bečící ovce. Víte co, tady došlo k určitému souběhu, kdy nikdo nečekal, že Evropský parlament měsíc před koncem své činnosti, oni to schválili v úterý 26., prostě přesně měsíc před koncem, no, takže oni na poslední chvíli s něčím takovým přijdou a mám z toho takový dojem, že i stávajícím europoslancům, kteří dobíhají ten svůj pětiletý mandát, to bylo nějakým způsobem jedno, jo, že tam může prostě být znát už určitá únava a rezignace a že tímto způsobem byli poslanci v podstatě zneužiti. Jo. Možná víte, že na Vánoce nebo těsně před Vánocemi 1913 byl v americkém kongresu prosazen zřízení Fedu, jo, toho federálního rezervního úřadu, kterým se dostal finanční systém Spojených států mimo kontrolu do rukou soukromého subjektu. Jo. Tak to k tomu došlo v době, kdy kongresmeni už byli v duchu na Vánoce doma, nikdo tomu nevěnoval pořádně pozornost. Tady si myslím, že došlo k něčemu podobnému. Na stranu druhou, ta evropská rezoluce z minulého úterý, na můj vkus, aspoň nakolik si čtu jednotlivé ty body, tak se mi zdá, že nemá zcela závazný charakter, protože europarlament si může odhlasovat, co chce, ale naštěstí jeho síla zatím není taková, aby nasavoval něco úplně natvrdo. Jo? Takže každý ten bod začíná výzvou, že Evropský parlament odsuzuje, vybízí, připomíná, žádá, zdůrazňuje, trvá na tom, kde si cosi, ale připomínat, vyžadovat může, ale celá ta rezoluce je v podstatě jenom kus papíru. Tak ono to je skoro ze všech těch rezolucích. Vejme se třeba jenom, jak vypadal naštěstí odmítnutý Dublin 4, jak vypadal globální pakt o migraci, kdy se taky tam doporučovalo, ale v textu bylo přes 20krát uvedeno, že se signatáři zavazují. Ale pak se tady říkalo, že to není závazné a přitom se tam asi 24krát zavazovali. To je byla to až, bohužel, ano. Přesně tak, aby to vypadalo jako nezávazné, ale on to závazné je. A Evropská unie má jedinou možnost a to je finance, ty jejich dotace. Pro boha, to ty státy, takhle, zeptám se vás, pane Baudiši, myslíte si, že evropské dotace do České republiky pomohli opravdu českým lidem chodícím do zaměstnání, do práce, nebo pomohli firmám, obcím? Kam jdou evropské dotace? Dobře. Pane Kapale, ten objem peněz, který jsem natekl v souvislosti s naším přistoupením do Evropské unie, byl skutečně impozantní. Když se to sečte, je to na eura i na koruny obrovské hausnumero a určitě nám tyto peníze na mnoha místech pomohly zvednout životní úroveň. Jiná věc je ta, co tvrdí francouzský ekonom Thomas Piketty, totiž, že ze všech nových členských států právě Česká republika má tu svoji bilanci příjmů a výdajů nejméně ziskovou. Jo? Mými slovy, my na přidané hodnotě na zde vyrobeném zboží a na dividendách, které odtékají do zejména zemí západní Evropy, ztrácíme tolik,
že ta celková bilance je, jestli ne sporná, tak prostě pro nás nevýhodná. Bohužel to byla naše pošetilost, naše naivita, že jsme si toto nebyli schopni ohlídat a asi to bude trvat ještě dlouho, protože i ten poslední návrh ministryně Maláčové, která žádala, aby dividendy z kapitálových výnosů zahraničních společností byly zdaněny více než doposud, protože to naše zdanění je jedno z nejnižších v rámci nových států Evropské unie, tak ten návrh nebyl vůbec pochopen, tím pádem nebyl přijat. Jiná věc je, že ona žádala, aby ty peníze takto získané byly převedeny, jestli se nemýlím, do rozpočtu Ministerstva práce a sociálních věcí, což by nějakým způsobem bylo v pořádku, protože mohly by se z toho platit prostě důchody a sociální služby, což si myslím, že je na místě. Jo, lidé, kteří celý život tady pracovali a jejich důchod v průměru nedosahuje 15 000 korun, prostě je to smutné. Jo? Každopádně ta iniciativa pochopena nebyla, byla odmítnuta, stejně jako nebyla pochopena dříve na Slovensku, kde slovenští zastupitelé čelili kampaň v podstatě proti kampaň, které je odrazovali od zvýšení té daně z dividend. A slovenští zastupitelé tam tehdy říkali, že každé zdanění je špatně. Prostě vůbec nepochopili, která bije, ano, což je smutné. Té osvěty tady bude muset probíhat ještě více. Pan premiér Babiš při návštěvě poslední Merkelové na výčitky, že my nechceme přistoupit na ty požadavky některé, tak říkal, že na dividendách ročně odvádí Česká republika nebo odchází z České republiky do západní Evropy 800 miliard až 1 bilion korun. A to je, pane Babiši, podle mě, a to říkal premiér Babiš, bylo to i v mainstreamu uvedeno, takže tato částka je mnohem převyšující, to je roční částka, převyšující objem peněz, které z Evropy jdou k nám. A teď se zeptám, myslíte si, pane Baudyši, že lidé potřebovali nacpat všude nesmyslné cyklostezky, když předtím tam ty cyklisti jezdili po přírodních cestičkách, kde se vsakovala voda, nebo další vybetonované plochy? Začnu s dovolením od těch čísel. Nejsem žádný matematický talent, ale ta částka 800 milionů... 800 to miliard. Je, 800 miliard, promiňte. Ona je to souhrnná částka, která zahrnuje i ztráty z korupce, která se uvádí asi 200 miliard ročně v České republice, a 300 miliard právě ta přidaná hodnota, kterou získávají západňáci skrze ono jakoby lacině vyrobené zboží. Jo? Ale čistě ty dividendy by měly být asi 300 miliard korun ročně, ale už tohle je hodně, protože to znamená, že tady každý den odchází každý den ztrácíme miliardu korun. Nějakým způsobem to nejde jako úplně změnit, protože není možné prostě znárodnit Škodu Mladá Boleslav, když tam mají 49% Němci, ale nebo 51%, tak bych se nerad 51, mýlil. Myslím, že mají, nebo 53 no, dokonce. 51, je to tak, ale je to celé pro mě sporné i v tom, že Andrej Babiš sice tohle velmi strategicky vpálil Angele Merkelové, ale na stranu druhou, jakmile ministryně Maláčová tento požadavek vznesla, tak jestli se nepletu, byl to on, kdo to tvrdě odsoudil a zaříznul. Jo? Jinými slovy, já tomu úplně nerozumím, co to je za tanec mezi tím ano a ne.
je možné, že jemu se nelíbilo, že v tom návrhu ty peníze měly směřovat čistě do té rozpočtové kapitoly Ministerstva práce sociálních věcí. Nevím přesně, ale měl jsem z toho tenhle dojem. Každopádně ten váš dotaz směřoval k tomu, jestli se nám Evropská unie celkově vyplácí či nikoliv. Odpovím vám s dovolením určitou oklikou. Životní úroveň v naší zemi výrazně stoupla od toho roku 2003, kdy jsme se stali členy Evropské unie. Takže stali jsme se nyní sebevědomější, už to víme, že jsme schopní, že jsme pracovití, a to v nás vzbuzuje to pomyšlení, že bychom to do budoucna zvládli snad i bez Unie. Navštívil jsem Rumunsko počátkem letošního roku, mluvil jsem s řadovými Rumuny v Bukurešti, mluvil jsem s lidmi, kteří prostě mohou porovnat, jak si stálo Rumunsko před vstupem a jak si stojí po vstupu. A je tam situace velmi podobná jako v naší republice v tom, že Bukurešť a ta úplně největší města v Rumunsku, jako jsou ty Jaši a podobně, tam se mnohé vedlo, tam se zvýšily platy, tam se zvýšila životní úroveň, tam zároveň stouply výdaje, prostě zdražily se parcely bydlení a tak dále. Proces stejný jako v České republice, ale zbytku Rumunska se ten proces zvýšení životní úrovně až zas tak daleko sáhle netýká. Já jsem otevřený úvahám o vystoupení z Evropské unie čistě z titulu svobody názoru, čistě z titulu racionální diskuze, kdy my, jakožto obyvatelé, či jako politická reprezentace, bychom měli vědět, jaké jsou naše možnosti a jak by vypadaly veškeré varianty. Podívejte, jako hnutí Cesta máme určitý návrh, který vychází mimochodem z návrhu Jiřího Pejna ze Svobodných, a je to onen návrh vrátit Evropskou unii před Lisabonskou smlouvu. Proč? Protože původně jsme vstupovali do unie, ve které měly být jednotlivé direktivy na zvážení každé země, jestli je ta země prostě přijme nebo nepřijme. Ale Lisabonská smlouva změnila ty rozhodovací procesy ve prospěch největších států, to jest Německa a Francie. Padlo právo veta a veškeré rezoluce se tím pádem staly povinně vynutitelné v podstatě. Jo? Že je musíme povinně přijímat, což předtím nebylo. A tím způsobem ta Evropská unie ale začala utahovat šrouby, tím způsobem se Evropská unie začala stávat pro nás nesympatická, protože začíná mizet kyslík, mizí vzduch. Prostě ten pocit svobody a radosti je pryč, který tady původně byl. A my bychom rádi tu původní Evropu, kterou jsme měli tak rádi, ale která zmizela nám před očima. Možná je to naivní požadavek, ale tak, jako bylo velmi komplikované, aby se Británie z Evropského společenství vyvázala, 2 roky připravovali referendum, v roce 2016 v červnu odhlasovali Brexit, teď je duben 2019 a oni stále ještě nejsou venku. Jo? Prostě zdá se nám, že lepší by bylo zkusit tu a vrátit onu dobrovolnost, onu demokracii, kdy si každý stát může rozhodovat, jestli ty evropské direktivy přijme anebo nepřijme. A pokud uvidíme, že je to skutečně naivní a že to prosadit nedá, je velmi pravděpodobné, že se budeme přimlouvat pro opuštění Evropské unie, což by znamenalo následující kroky. Tlačit na domácí politické scéně na změnu zákona o referendu, protože současný zákon o referendu nám dovoluje dělat si referenda na libovolná témata, jak mají vypadat hokejové
ale nemůžeme udělat referendum o našem členství v Evropské unii a v NATO. Jo? Obávám se, že nemůžeme připravit Czechsit, aniž bychom neměli oporu v zákonu. Jo? Ale shledávám na tom dobré to, že ani ten Czechsit by se nemohl podařit prostě v referendu, pokud na to veřejnost nebude připravena. Musela být rozhodně moudře nastavená a pane Kapale, bude to ještě spousta práce. Já vím, já vám jenom řeknu jednu věc. Ten zákon o referendu ještě není přijatý, protože ten zákon, který tam navrhovali poslanci, on to vypracoval Jiří Dienstbier, tak ten zákon ano, nebyl přijat. Tak. A ten tam právě bylo, že si můžeme hlasovat o tom, jestli má v zimě pršet a napadá sníh a v létě pálí sluníčko, ale správně jste řekl, nesměli bychom o mezinárodních smlouvách hlasovat. Nicméně, pan, a tady to zase v podstatě ukazuje úroveň naší demokracie. Předseda Senátu pan Kubera řekl, a řekl to veřejně, že jakýkoliv návrh ústavního zákona na přijetí referenda, jakéhokoliv, neprojde Senátem, že to Senát bude zamítat. A protože se jedná o ústavní zákon, tak o tom se potom už dál jednat nemůže. Takže to je úroveň naší demokracie a to složení Senátu je v podstatě zase výsledkem malé volební účasti. Jo, víte co, je to, jestli jsem to pochopil správně, tak toto jsou špatné zprávy pro vyhlídky referenda. Nicméně není všem dnům konec a zatím to vypadá tak, že Evropská unie se bude s každým dalším měsícem více a více odkopávat. Ano. Protože násilné potlačení žlutých vest, kdy pořádkové síly střílely gumovými projektily do obličejů. Ano, do obličejů. Ano. A tam jsou spousta prostě vystřelných očí a těžce zraněných lidí. Jo? To jsou věci, které se nedají dlouhodobě utajit. Jo? Ta cářská smlouva napětí v Evropě zvýšila, protože když Němec a Francouz řekne, že my se tady spojujeme a vy ostatní jste nám vosk, tak prostě oni dělají jednu chybu za druhou. Zuzana Čaputová se stane prezidentkou Slovenska v pátek a hned v pondělí Macron vyhlásí, že bude se Zuzanou prostě reformovat Evropu. Prostě takovýhle diletantismus. Hmm. Jo? Takže já doufám v to, že ta atmosféra v Evropě začne být srozumitelná i pro prostě krajní obhájce systému a že se nám do budoucna ještě mnohé podaří. Jinak, vy, co jste říkal, to navrácení před Lisabon, tak to je ta široká fronta těch národoveckých stran, které se táhnou od Polska přes Maďarsko, nás, Rakousko do Itálie, Francie, tak oni chtějí reformovat právě tím, že by uspěli ve volbách tyto národovecké strany a měli tam velký vliv v tom Evropském parlamentu, pokud ne teda víc než polovinu, což by bylo ideální, navrátit Evropu právě před Lisabon, ale i před Maastricht. A chtějí mít Evropskou unii něco podobného, jako bylo kdysi Evropské hospodářské společenství. To znamená sdružení suverénních států s volným pohybem zboží, peněz a osob, bez sel, ale bez zasahování do vnitřních struktur, od ekonomických přes vojenské až ekonomické. A já si myslím, že takovouto Evropu byste si ve vašem hnutí představovali asi taky. Je to tak. Víte co, když vás slyším, tak úplně je mi blaze na duši.
Přiznám se, že naše hnutí zatím nenavazovalo spolupráci s podobnými subjekty v zahraničí, ale teprve v návaznosti na to, jak uspějeme v rámci evropských voleb, tak by nás toto určitě čekalo jako další krok. Víte co, já se domnívám, že my další možnost nemáme. Jo, protože jestli propásneme těch nejbližších 5 let, tak když vidíte, jak jmenovitě Emmanuel Macron a Francie integraci, tak já se obávám, že za těch dalších 5 let ta situace tady bude zase už dramaticky jiná. Já se toho obávám taky. Takže zdá se mi, že toto je poslední příležitost, jak ten neblahý směr vývoje zvrátit. Ale to by znamenalo, pane Baudyši, abychom, a já to dělám při každém vysílání, apeluju na naše lidi, na posluchače, aby to šířili mezi své známé, je potřeba chodit k volbám. A názorný příklad máme na Senátu. Ve druhém kole Senátu bylo u voleb 13% lidí a podívejte se, kdo se tam dostal. Jsou to všechno senátoři, kteří odmítají demokracii v jakékoliv podobě. Ten Senát, ten je nejhůř složený za celou dobu existence. A pokud takhle, pane Baudyši, budou lidi přistupovat k evropským volbám, tak bude potom příštích 5 let Evropská unie vypadat. Pane Kapale, je to smutné, co říkáte. Nerad vám dávám za pravdu. Myslím si, že to má míry dočinění s tím, že lidem se celkem srozumitelně, pochopitelně zdá, že nic změnit nemohou a že mohou volit jakkoliv vlevo, vpravo a výsledek to nemá. Je mi to velmi líto, že jsme dospěli až sem, ale konec konců i proto vy vysíláte z vašeho rádia a já kandiduju, protože nějaká naděje být musí. Myslím právě, já to vždycky říkám, že ať jsem byt, jen když se peru. Ale je to tak, pane Baudyši, protože ta naděje musí být, pokud bychom ztratili naději, tak pak už by se ta situace nezlepšila. Ta naděje, to je ten motor. Takže asi takhle bych víte to řekl. Co? Ona unie určitě spěje ke krachu. Protože unie není úspěšná. Ono se o tom nemluví, ono se to neříká prostě v těchto slovech. Ale kdybychom měli hledat nějaký aspekt, kde je unie úspěšná, tak bych hledali hodně dlouho. Ale tímto způsobem je unie potápějící se loď a ten její krach, on by byl hodně drahý a hodně by bolel nás všechny. Ale tímto způsobem vyjadřuju totiž, že jsem přesvědčený, že unie tak, jak běží, tak jde ke svému zmaru a zániku. Nicméně se obávám, že by to byl scénář, který by nás všechny hodně bolel. A pevně věřím, že může existovat i nějaká cesta prostě konstruktivní. No. Ale my si o tom povíme, o té Evropské unii, až po přestávce, že máme 20. hodinu. My si dáme, pane Baudyši, teď čtvrt hodinku přestávku, abychom se mohli občerstvit. Pustíme pár písniček. A vážení přátelé, už teď můžete na pana Baudyše psát pod SMSky s otázkami a po 8:45 i volat přímo do vysílání na telefonu 731 720 756. A ještě jedna věc, musím říci, provozovatel Firefox, přes kterými máme naše vysílací materiály, zařízení, tak udělal opatření, že zrušil automatické zapínání vysílání. Takže vy všichni, kteří nás posloucháte, tak to říkejte všem svým známým, protože tak, jak jste byli zvyklí, že se si najeli na naše stránky a hned to hrálo, tak to teď nejde. Musíte si kliknout normálně jako na otevření, aby to začalo hrát a pak to hraje. Ale pracují už technici na tom, aby to nějakým způsobem to opatření Firefoxu
přešli, obešli a aby to zase hrálo při otevření. Takže to je jenom takové upozornění. Pane Baudiši, ve 8:45 se budu těšit na slyšenou, ano? Těším se na vás a děkuji velice. Tak je po přestávce. Já ještě jednou volám pana Antonína Baudiše, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Tak ještě jednou, dobrý večer, slyšíme se, dobře. Já se musím omluvit, protože teď jsem dostal informaci o přestávce, že se našim technikům už podařilo to automatické zapínání našich stránek a našich pořadů opravit, takže tam už žádný problém není. A znova upozorňuji, že máte možnost pana Baudiše se ptát na cokoliv na telefonu 731 720 756. Telefon je samozřejmě zapnutý. Tak a já bych se ještě, pane Baudiši, zeptal na jednu věc. Prosím vás, co říkáte tomu, že do evropských voleb kandiduje 40 stran a hnutí, celých 40. Jak to vidíte? Pane Kapale, mně je vlastní přinejmenším ochota nahlížet všechny věci z té lepší strany. Takže, co když je to tak, že tahle informace ukazuje na ochotu našich lidí se do politiky zapojovat? Co když je to tak, že lidé si začínají víc a víc věřit a jsou ochotní na sebe přebírat zodpovědnost, protože vidí, že ono to do budoucna jinak nebude možné, než abychom na prostě tom dění participovali i my, kteří jsme si doposud mysleli, že to ti chytří vyřeší za nás. No? A když se díváte i na ty národovecké strany, tak jsou tam různá příjemná překvapení, protože to, že Aliance národních sil postavila do svého čela Jirku Černohorského, to je skvělé, Alternativa pro ČR postavila jako svého lídra doktorku Kláru Samkovou. To, že já jsem se poprvé v životě do něčeho takhle jako zapojil, to je taky překvapení. Vždycky jsem říkal, že žádným zastupitelem být nechci. A takhle by se mělo ještě pokračovat. A ona i ta strana progresivistická, vidíte, že je relativně rozdrobená, protože KDU, ČSL, TOP 09, STAN se pohybují někde kolem těch 5% či pod nimi a tímto 15% z těch progresivních sil je velmi otázných, jestli letos uspěje, jo, takže tak, jako jsme roztříštěními národovci, tak podobně je roztříštěná i ta druhá strana. A vidím to jako nadějné. Podívejte, ku příkladu, Piráti do těchto eurovoleb nevymysleli vůbec nic. Jediný program Pirátů je přehodnotit to, jak jsou rozdělovány evropské dotace, ale to nám dokazuje, že Piráti nechápou vůbec nic o tom, co se v Evropě vlastně děje a toto je jediná jejich starost, jo? Nebo aspoň tak jsem to pochopil, když jsem si procházel jejich program do těchto voleb. Takže sice tady je to velké rozdrobení, ale když se díváte například na stránku programy do voleb CZ, kde pan Štěpán vypisuje všechny programy, všechny kandidáty, tak vy z toho zjistíte, že asi 25 těch subjektů je naprosto irrelevantních, v životě jste o nich neslyšel, v životě o nich ani neuslyšíte, protože vědci pro ČR a další subjekty prostě tady se objevily jenom pro forma, ale není tam vůbec jakoby náznak nějakého tak, něčeho, cokoliv, neznáte žádného kandidáta, nikde nevystupujou, nejsou v ulicích, nejsou na YouTube, nejsou v rádích, nejsou u vás a tak dál, no uvidíme.
Já se k tomu ještě vrátím a teď máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. U telefonu Markéta Svítku. Dobrý večer. Dobrý den, pane, nebo spíše, dobrý večer, pane Kapale. Já vás velice zdravím, zdravím i vašeho hosta, na kterého mám dotaz. Ještě než položím otázku, tak bych chtěla jenom říct, že vím, že pan Baudyš znal pana Andra, astrologa, který dělal horoskopy 60. Ano, Josef Andra, zajisté, ano, ano, přesně astrologickou tak. Praxi. A v době, kdy vznikala Evropská unie, jsem s ním vedla diskuze a on mi říkal, že se dívá na horoskop Evropské unie a říkal, že je velice špatný. Já mundánní astrologii nedělám, ale nicméně nakonec vlastně už tenkrát před těmi 15 lety tu debatu uzavřel tím, že nakonec se to stejně rozpadne. A já bych se chtěla, a to je vlastně takový ten bod, jo, který směřuje k té otázce, a já bych se chtěla pana Baudyše zeptat, jestli skutečně se díval na horoskop Evropské unie a jestli jsou tam skutečně takové ty negativní aspekty a nebo nějaké aspekty takové ty transformační, je to srozumitelné, velmi rád vám odpovím. Budu se snažit ostatní posluchače neunavovat astrologickými reáliemi, ale věc se má tak, že horoskop Evropské unie ze 1. listopadu 1994 00 hodin Brusel, což je oficiální datum počátku unie, je shodou okolností nápadně podobný horoskopu někdejšího Sovětského svazu. Přiblížím proč a v čem. V horoskopu EU se Slunce, Luna, Ascendent nacházejí v pevných znameních Štíra, Vodnáře a Lva, zatímco v horoskopu Sovětského svazu se Slunce a Luna nacházejí ve Štíru a Lvu. Nicméně v horoskopu České republiky se rovněž nachází Slunce ve Štíru a Luna ve Lvu. A tím pádem ono je vidět, že osudy těchto velkých bloků jsou nějakým způsobem paralelní a propojené, ale že i naše malá země je propojená historicky jak se Sovětským svazem, současným Ruskem, tak s Evropskou unií. Já bych nejásal stran toho, že by se Evropská unie v dohledné době rozpadla, protože ten unijní horoskop je nesmírně odolný, bytelný, rezistentní. Není to horoskop, který by bylo snadné prostě vykolejit, vyvrátit. A má skutečně určitou podobu stroje. Je to i v tom horoskopu je vidět, že to je obrovské téměř robotické monstrum, se kterým si nikdo neví a nebude vědět rady. Jo? To, co je v tom evropském horoskopu velice příznivé, to jsou cesty, pohyb a komunikace, ale je v tom evropském horoskopu natolik těžká luna, jo? Jako špatná luna, že z toho je vidět, že situace obyvatelstva se bude dlouhodobě zhoršovat. Nerad to říkám, ale prostě to je obsahem evropského horoskopu. Jo? A co s tím uděláme my obyvatele, na to jsem sám zvědav. No? Tak já tady vemu další telefon. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého hosta, pana Baudyše. Dobrý večer. Zdravím posluchače, abych nezapomněl. Zdravím posluchače Svobodného rádia, protože to jsou ti lidé, kteří ví o všem. A chci se zeptat pana Baudyše, jak dopadnou z astrologického hlediska Husákovy děti. Jestli na to je nějaký... Já jsem Děkuji moc a poslouchám.
příslušníkem Ptákových děků. Jsem narozený v prosinci 1972. A když se ptáme na naši generaci, tak nejrozumější je se dívat na náš horoskop, ale tam jsou poměrně velké rozdíly mezi koncem 60. let a mezi první polovinou 70. let. Má se to tak, že ti lidé, kteří končili vysokou školu v době, kdy přišla sametová revoluce, tak to byli ti, po kterých pásly zahraniční firmy a které oni posadili prostě do svého čela. Takže takové ty ročníky, ať teď říkám pravdu, 1966-67, ty to obrovsky vychytali, jo, protože ty dneska stojí jakoby v čele té jakoby nové vlny a ročníky 73, 74, 75 často řeší prostě své rodinné záležitosti a své soukromí, protože v těch letech se vyskytovala na nebi velmi náročná kvadratura Saturn-Pluto mezi znamením Vach a Raka. Jo? Takže nedá se celá ta generace Husákových dětí hodnotit zjednodušující optikou. Tak, děkujeme. A mám tady další dotaz, tentokrát SMS-kou. Vážený pane Vladimíre a pane Baudiši, jste astrolog. Co vidíte mezi těmi hvězdami a planetami našeho nekonečného vesmíru? Zda ty eurovolby dopadnou dobře pro nás, obyčejné lidi? Ptá se paní posluchačka Marie. Marie, jste milá. Víte, co občas dávám k lepšímu takové své idealistické přesvědčení, že to, co je dobré, se stává ještě lepším, ale z druhé strany to, co je špatné, se stává ještě horším. A domnívám se, že i ty květnové eurovolby přinesou posun v tomto směru, že dobré půjde nahoru a špatné se bude postupně potápět. Řeknu při této příležitosti vašeho dotazu něco, co vám bude možná připadat velmi zvláštní. Já jsem kdysi zahlédl takovým periferním zrakem nebo téměř takovým jakoby polosnu nádherný obraz Evropy. Úplně dokonalý. Prostě kontinent natolik jako charakterní, mravní, v dostatku plný moudrých občanů, prostě mužů a žen, nádherných lidí, že jsem měl potřebu se vnitř jako sklonit před takovou představou a věděl jsem si, že to je budoucnost, že zahlížím něco budoucího a dokonce jsem zahlédnul, že Evropa je něco metafyzického, co má i svůj určitý jakoby předobraz nebo otisk kdesi ve vzdáleném vesmíru. A že naše osudy tady prostě na planetě Zemi jsou propojené s osudy Bůh ví koho a čeho prostě v jiných místech univerza. A ten obraz byl prostě tak nádherný, že já se ho nechci pustit. A já vím, že ono to dopadne dobře, jenom nevím kdy. Přesně tak. Tečka. Máme tady další dotaz. Pane Baudiši, znáte nějaké místo, zemi, kam by se dalo před tím vším utéct, jako se dříve utíkalo na západ? Ptá se paní Ivana. Ivanko, jsem velmi rád za každého příslušníka či příslušnici našeho kmene, kdo nikam neodchází, neodcházíte. No, možná nejsem ten pravý, kdo by to měl říkat, protože v mládí jsem studoval v Německu, ve Švýcarsku. 3 roky jsme s rodinou žili v Španělsku a i v současnosti. Žiju napůl v Řecku. Ale abych vám odpověděl, je to naprosto individuální.
Mluvím často s Čechy a Češkami žijícími v zahraničí v odlehlých koutech, protože ta jejich potřeba spojení je často vede k vyhledání astrologické konzultace a prostě popovídat si o tom, co je čeká, co by měli vrátit se, nevrátit se. A jsou lidé, kterým říkám, určitě se vraťte, čím dřív tím líp. A jsou lidé, kterým říkám, nikam se nevracejte, hlavně tam buďte. Soukromně si myslím, že je dobré, když si vyzkoušíte sama cestovat a zkusíte si to sama trochu osahat, protože tato doporučení, ona nefungují. Už jsem tady říkal, že jsem byl na začátku roku se podívat v Rumunsku, v Bukurešti. Ohromně se mi tam líbilo, lidi se mi líbili, jídlo mi chutnalo a tak dál. Úplně jsem neměl potřebu se vracet, protože mi tam bylo naprosto jako dokonale. Ale stejně tak jsem byl v listopadu na návštěvě Istanbulu v Turecku a musím říct, že lidé krásní, služby fungující, všichni se smáli, všichni mě měli rádi. Prostě tohle je úplně individuální věc a záleží asi na tom, jestli jste muž jako já nebo žena jako vy. Cestujte, zkoušejte, je možné, že vás nějaké místo tak zaujme, že tam budete chtít se vracet. Tečka. Tak já bych se jenom zeptal takhle pro formu na návaznosti na otázku posluchačky. Pane Babiš, jestli pak víte, které velvyslanectví má nejvíce žádostí o azyl na trvalý bydliště, na trvalý sídlení, především ze Švédska. Aha, jasně, ale je tím myšleno, ze kterých zemí, nebo jestli je to myšleno z České republiky? Ne, vůbec. Dobře, informace... přiznám se, že nevím, ale nepřekvapovalo by mne, kdyby se velké důvěře těšilo Rusko, ano. Protože vedením Vladimíra Putina ono vydává takové signály, prostě sebedůvěry, lásky ke své vlasti, ochraně svých obyvatel, že to na prostě miliony lidí na planetě dělá velký dojem a ne náhodou je Vladimír Putin nejuznávanějším politikem současnosti. Ano, jinak do Ruska už požádalo 30 tisíc Švédů a hlásají se tam i jihoafričtí Bůrové, kteří chtěli azyl v Kanadě. Ano. A bylo jim to odmítnuto, načež na ruské ambasádě jim to přijali, takže ti tam dostávají ještě pobídkové takové, řekl bych, jsou tam aspekty pobídkové, že dostanou ty farmáři, když tam k Putinovi se jedná hlavně o farmáře, tak oni dostanou půdu zadarmo, 10 let prázdniny, a za těch 10 let si musí vybudovat a rozjet tu svoji pěstování, tu svoji farmu. Takže to je jenom takhle jenom na okraj, že jako se dřív utíkalo na západ, tak teď se zase začíná utíkat na druhou stranu, na východ. Je to srozumitelné, je to pochopitelné. Čelit takovému nárůstu kriminality, jakému čelí Německo, Francie, Anglie, Švédsko, vůbec se obyvatelům nedivím. Přesně tak. Já jsem se ale zarazil, že ti jihoafričané, ti Bůrové, ti bílí, žádali Kanadu a ta jim to odmítla. Ta jim odmítla dát azyl, přičemž dává azyl na běžícím pásu všem takzvaným uprchlíkům před válkou. Přesně tak. Ta Agenda 21, nebo jak se to jmenuje, má Kanadu prostě rozparcelovanou z hlediska příchodu všech možných lidí a to odmítnutí požadavku potomků jihoafrických Bůrů vůbec nedává smysl. Jo. Přesně, protože oni by byli jiní. Tak mám tady další SMSku. Zdravím Svobodné rádio. Pokud budou na politické scéně desítky takových pidistran a hnutí, jako je pana Baudiše, tak nemusí mít Macron a Merkelová žádné obavy o současnou Evropskou unii. Jedině obdoba Salviniho z Itálie má smysl.
Pokud se všichni nespojí, tak jsou to pouze keci a jdou dělat něco pořádného, píše Josef z Moravy. Josefe z Moravy, jako chlap nemám problém s chlapským dotazem, ostřejší dotaz, přijde ostřejší odpověď, připravte se na ní. Podívejte, SPD jsem oslovil, SPD mi neodpověděla. Normálně tady v olomoucké organizaci poslal jsem mail, zkoušel jsem přes Radima Fialu, nic, nepřišla odpověď. Takže jako, jo, když mi nepřijde a ne, že bych byl úplně prostě řadový občan, ty mé mediální schopnosti tady jsou, schopnost mé podpory, takhle to bylo rok a půl zpátky. Jo? Potom se na mě obrátilo hnutí Cesta a s předsedou Jaroslavem Kuchařem a místopředsedy Meškanovou Kubínem prostě jsme si padli do oka, takže já tu jejich pozvánku nemohl odmítnout. Z těch ostatních stran určitě vnímám ANS, Alianci národních sil, paní doktorka Vítová, máme vynikající vztahy. Vnímám Svobodné, zatím se mi zdá, že nynější Svobodní nejsou totéž, co byli, ale dejme jim šanci. Ale marně má pátrám v hlavě, jako koho bych vám ještě vyjmenoval. Připouštím, že jsme chtěli koalici s BOSem. Bezpečnost, odpovědnost, spravedlnost. Tu koalici jsme měli připravenou, ale koalice padla, protože když BOS sehnal lídra, pana doktora Baštu, tak panu doktorovi se zdálo, že nejsme vhodný koaliční partner, že každý míříme na jiný elektorát a tu koalici na nás chodil. Čímž vám chci říct, že na naší straně, na straně Cesty a vůle přátelice spojovat se tady je. My se pokládáme za velice integrační sílu, avšak ty první zkušenosti nás vedou k opatrnosti do budoucna, ale rozhodně jsme pro vytváření velkých koalic, jenom potřebujeme aspoň tady trochu uspět, aby se náš koaliční potenciál poněkud zvýšil, aby se nám nestalo to též to s BOSem. Tak já jenom mám naprosto rozdílný názor než vy, pane Baudyši, to popravdě musím říci, na Alianci národních sil. Já jsem se kdysi podílel na její činnosti a vidím do toho. Takže za prvé, ale každého právo je. Na druhou stranu, stejně tak se domnívám, že kandidát do Evropské unie by měl být člověk vzdělaný, jazykově vybavený a měl by mít všeobecný rozhled. Ani jeden z těchto aspektů bohužel nesplňuje pan Černohorský. Takže ani toho já nepovažuji za vhodného kandidátu. Nerad vám dávám za pravdu, ale snažím se sázet alespoň na sílu osobnosti a charisma. To ale nestačí. To ale nestačí. Dobře. Nesluší se, abych... Ne, já nechci, já jenom říkám svůj názor, dlouhodobý názor. Já jsem tady měl dlouhodobého poslance Jaromíra Kohlíčka, kterého jsem se ptal na způsob práce. Tam oni jsou rozčleněni do odborných komisí, ty poslanci. Tam nejsou žádné, řekl bych, není žádný prostor na táborové řečníky, na projevy. Pan Jaromír Kohlíček tady prohlásil, a je to v archivu, že 168krát žádal o slovo, než dostal jednu minutu. Takže většinu té práce, a tam, když mluví na tom plénu, tam jsou překladateli, ale většinu té práce se dělá v těch klubech, v těch kuloárech, v těch různých frakcích. Tam nejsou, bohužel, nejsou žádní tlumočníci. A říkal vlastní zkušenosti třeba s řeckými poslanci, který v podstatě jsou vyřazeni, pokud někteří z nich neumí dostatečně anglicky, z té práce. A je velice důležité, tvrdil, že tam musí jít lidé odborně velice fundovaní, aby se mohli zařadit do toho, kterého klubu. Takže to je
moje v podstatě... Důležitá informace k tématu. Děkuji vám za ní. Určitě, určitě. Ano. Dále, další SMS-ka. Dobrý den, situaci se zabývám už od roku 2013. A za tu dobu jsem dospěl k názoru, že nelze se zabývat pouze politikou. Situace se musí začít měnit od zdola bez ohledu na politické výsledky stran typu SPD. Vlastenci musí osobně vyvíjet takové aktivity, aby byli schopni konkurovat jiným příchozím etnikům. To znamená pracovat nejen politicky, ale i na osobním rozvoji, abychom tváří v tvář nové příchozí byli schopni ubránit sami sebe a potom i národ. Píše Jiří. Tak co na to říkáte, pane Baudiši? Jiří, vaše slova jsou jasnozřivá. Sám na sobě jsem viděl, že jako člověk pracující v sedě, jako člověk používající především klávesnici a telefon, jsem dlouhodobě měknul a mé tělo sáblo. A ve finále jsem vyhodnotil, že potřebuji sport, potřebuji něco asertivního, potřebuji schopnost se prát, zápasit, vítězit, prohrávat. Tady v Šumperku jsem si našel trenéra boxu, který mě poslední 3 roky vydatně oťukával. A málo co mi pomohlo tak moc, jako tato fyzická průprava. Naprosto s vámi souhlasím. Momentálně mimo použitelnost, nebudu říkat kde, budu si muset najít jiný sport, dokud se nevrátí z vazby, ale vidím, že tělo potřebuje být pevné, protože tehdy je pevný duch, jak říkali zakladatelé Sokola Tyrš s Fignerem, a tak dávám našemu tazateli plně za pravdu. Ani to už je. Přinejmenším z fyzického hlediska. Ten aspekt spirituální, nebudu se o něm s dovolením rozpovídávat, tak to není dlouhá odpověď. Oni to prosím Sokolové převzali od starých Řeků, kteří tam měli celou nauku o rozvíjení ducha i těla. Já, jestli můžu panu Jiřímu říci, tak podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze Zamír, sepsal takovou knížečku, která, přineseme ji na náš sraz v květnu, kde se ji budou moci lidi koupit, která v podstatě dává návod, jak a co by měli lidé dělat. Protože vidíme to v západní Evropě. Tam je útočník, který jde na dav lidí s nožem a ti muži jsou tak zženštilí, změkčilí, že se neumí bránit. A to je přesně to, co by měli naši mladí lidé dělat, aby se naučili bránit, aby se naučili se zlu postavit stejným stylem. To znamená oplatit ránu ranou, naučit se bránit se proti noži a tak dále. Nějaké duchovní rozvíjení je také dobré, ale jenom potud, pokud to jde, jak jste říkal, pane Baudiši, naprosto správně vy, s rozvíjením tělesné schránky. Protože abychom tady měli geniální myslitele, kteří by se neubránili 15-letému klukovi, až by jim bylo třeba 40, no tak pak je to na nic. Ne, přichází nám tady generace, která má ve vlasech gel a v ruce iPhone a vidíme, že jsme v pasti, jo? Že toto jsme prostě neuhlídali, to se nám nepovedlo. No. Tady mám další dotaz. Zdravím posluchače Svobodného rádia, nebo ne, dotaz konstatování. Vás, pane Kapal, i pana Baudiše, s tím Rumunskem to pan Baudiš trefil. Brusel chce trestat Rumunsko za korekci soudnictví. A je tady odkaz na eurozprávy. Další rebel v EU Brusel zasáhne, pokud vláda v Rumunsku naruší právní stát. Takže vidíte, jakmile si někteří lidé, některé státy... Už Rumuni noví členové dostávají přes prsty. On současný premiér Rumunska je poměrně autoritativní, ale zároveň oblíbená postava, v mnohem podobná Viktoru Orbánovi či Andreji Babišovi.
a je jasné, že Evropská unie potřebuje submisivní nýmandy, kteří všechno odkývou, no. Přesně tak i Rumunsko se ukazuje podle toho jako hrdý stát, který si nenechá nařizovat každou kravinu, abych tak řekl. Tady výborně. Mám dotaz další na vás, pane Baudyši. Co znamená Agenda 21 a proč tam je zrovna ta 21? Paní Ivano, to je 21. století, víte? Takže pane Baudyši, prosím. O Agendě 21 toho vím příliš málo, ale ona je určitým předskokanem globálního kompaktu. Agenda 21 se snaží řešit spravedlnost na planetě, což je samo o sobě chválihodné, protože my ve finále potřebujeme, aby spravedlnost skutečně dostali všichni. No, ale vidíte, jak to zatím vypadá, že Brusel odhlasuje rezoluci o přístupu k Africe, ale přitom všichni víme, že Francie z finančního hlediska nepokrytě vysává minimálně 9 afrických zemí. 13. Jo, 13 dokonce. 13. Děkuju. Jo, kteří de facto musí své devizové rezervy ukládat ve francouzských bankách. Ano. A dokud se tyhle věci nezmění, tak všechny podobné kompakty a agendy jsou naprostý výsměch spravedlnosti. Souhlasím, já jenom dodám, že nový světový řád v rámci své globální teze New Age vymyslel i tuhle tu agendu 21, teda agendu pro 21. století, kde tvrdí, že by měla být spravedlnost pro všechny, ovšem provádět si ty všelijaké doporučení a tak vidíte v Evropské unii, která se tím řídí a tam se dělají z evropských národů národy druhé kategorie, zatímco z těch nově příchozích, byť jsou nevzdělaní, nic neumí, umí jenom dělat a páchat trestné činy, tak to jsou nepostižitelní. Uvedu jeden příklad. Představte si, že ve Švédsku jeden 19-letý Iráčan znásilnil a zavraždil 14-letou holku a dostal 200 hodin veřejných prací. Takhle je podle agendy 21 chápána spravedlnost v Evropě. Pane Baudyši? Na to není ani vědět, no. Jo, takže to je jenom tak, co se to, abych to vysvětlil, co to je, protože jsem měl, a v archivu to je, jsem měl o tom jako obsáhlý pořad. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zdravím pana Baudyše. Pane Baudyši, jak stojí hvězdy nad Vladimírem Putinem? Dělal jste mu někdy horoskop? Západní státy tvrdí, že Vladimír Putin má velkou vnitřní opozici. Tady to tak nevypadá. Jak o Vladimíru Putinovi hovoří hvězdy? Ptá se paní Martina. Martino, sedím u počítače, vylovím si Putinův horoskop, kde lehce pochválím sebe a kolegu Jiřího Kubíka v Plzni, protože v roce 2000 se nám podařilo přesně stanovit čas narození Vladimíra Putina na 8.45 ráno a později tento údaj prezidentská kancelář Ruské federace potvrdila jako správný, respektive oni řekli, že to bylo 8.30. Takže z tohoto horoskopu vycházím. Putinův horoskop je nesmírně odolný, nesmírně prostě rezistentní. On se narodil s poměrně vzácnou čtyřkonjunkcí Slunce, Merkur, Saturn, Neptun ve váhách, kde váhy jsou, jak známo, nejodolnějším, nejsilnějším znamením zvěrokruhu.
Zároveň je to tak, že ten Putinův horoskop je vystaven šílenému tlaku, mám tím na mysli astrologický tlak, kde je pozoruhodné prostě, že ten chlap drží a drží a nerad přiznávám, že bude vystaven extrémnímu tlaku až do ledna 2020, kdy se domnívám, že bude nějakým způsobem jako kompromitován a očerňován takovým způsobem, jakým doposud ještě nikdy nebyl. Jo? Takže nerad přiznávám, že z mého pohledu Vladimír Putin má to nejtěžší teprve před sebou. Bude o tom, že ta konjunkce Saturn-Pluto v Kozorohu bude vytvářet přesnou kvadraturu na jeho Merkur. A Merkur, to jsou vždycky informace o člověku. Jo? Tak budeme si přát, aby vydržel do konce toho svého... On může vydržet ve funkci do roku 2025, jestli to říkám správně. A zatím všechno nasvědčuje tomu, že jak Putin, tak Trump by měli do toho roku 2025 vydržet. A přiznejme si, že je to pro nás určitá záruka určité stability. Jo, protože tihle dva mají schopnost se domluvit a jestli my něco skutečně potřebujeme, tak je to právě to, aby Západ a Východ spolu komunikovali. Ano, aby zabránili tomu tlaku těch jestřábů vyprovokovat třetí světovou válku, která by skončila jadernou. Tak ale, pane Vaudiši, já jsem tady měl politologa, profesora politologie, pana Oskara Krejčího, a on je přesvědčen, že Trumpovi se nepodaří obhájit svůj mandát to do druhého volebního období. Takže vy říkáte, že hvězdy říkali, že by tam měl vydržet tedy v tom no, víte co, je to bona fide, říkal jsem to v dobré víře. Toto jsem ještě neskoumal a Donald Trump je pro mě astrologickým oříškem, protože nerad přiznávám, že i to je vítězství v roce 2016 mě velmi mile překvapilo, ale překvapilo. Jo, jako astrologovi se mi zdálo, že Hillary má značné šance a jakkoliv jsem Donalda Trumpa svými skromnými selemi podporoval, tak jako astrologa mě to pozitivně překvapilo, že uspěl. Nečekal jsem to. A nemám zatím prohlédnutý termín příštích prezidentských voleb. Vím, že se blíží, velmi rád to napravím do příštího vysílání. Dobře. Mám tady SMS-ku. Hezký večer vám oběma. Tříštit hlasy nevolitelných stran a hnutí a brát hlasy úspěšnému hnutí, jako je SPD, která může dostat republiku ze sraček v době, kdy nám jde všem o keják, je nezodpovědné. Takový přepích si dovolit nemůžeme. Na soupeření není správná doba. Buď vám jde o republiku, anebo o 1%, tudíž o peníze za volby. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Tak se ptám, jde vám o 1% eventuálně, pane Baudiši, anebo o věc? Leoši, zkoušíme dosáhnout na 100 000 hlasů, což vám může připadat jako absurdní, ale my to prostě zkoušíme. A i proto probíhá tento rozhovor s panem Kapalem, kde mne velmi těší, že jste naším posluchačem. Udělejte si na mne názor, zvažte, komu dáte svůj hlas, protože je možné, že ještě rozhodnutý nejste. Podívejte, znám inženýra Hinka Berana, vůbec nechápu, jak tam došlo k tomu propojení s SPD. Upřímně se domnívám, že tam mohly sehrát roli peníze. Znám se s panem Vašíčkem, který byl teďka postaven v SPD na eurokandidátku. Vím o jeho kontaktech s bývalým předsedou prezidentem Světové banky panem Wolfowitzem. Jsou to překvapivá rozhodnutí, která doufám, že mají nějaký jako racionální podtext, ale jako někdejší sympatizant jsem byl z těchto rozhodnutí hodně zmaten. A vzhledem k tomu, že jak jsem říkal, mé prostě maily do SPD nebyly vyslyšeny, měl jsem zájem o členství a tak dále,
nikdo mi neodpověděl, tak jako co chcete slyšet, jako mám tam lézt po čtyřech po kolenou, škemrat, jako všimněte si mě, ne, to nejde prostě, no. Překvapuje to mě, to překvapuje, že se takhle chovali, abych se vám přiznal a budu se ptát proč. Nicméně, co se týče pana Vinka Berana, já jsem ho tady měl dvakrát, postavení jeho postavení do čela kandidátky, tam jsem se ptal i předsedy Tomia Okamury, proč pana Berana tam dal. Pan Beran je jinak velice příjemný, velice vzdělaný a velice odborník přes energii a energetiku jako takovou, především na Bernou. A Tomio říká, že to bylo právě kvůli jeho odbornosti, protože nás, aniž bychom o tom moc často hovořili, tak nás bude čekat energetická krize. A právě proto tam byl. Nicméně já považuji to první místo za chybu, kterou SPD udělali, a proto taky v těch pražských volbách neuspěli. Co se týče pana Vaštíčka, tak i když mi včera zavolal, tak já ho neznám, takže o něm nebudu moc říkat. Akorát mi říká, že s panem Wolfowitzem se viděl jednou úplně náhodou, kdy mu byl představen a mluvili spolu pár minut. Takže to je všechno, co k tomu vím. Říkám, nejsem členem SPD, já podporuji všechny vlastenecké strany, ale pane Baudiš, ještě jednu věc. Kandidovat je správné, člověk se má o to pokusit, ale jsou strany, které, když se jim to nepodaří a nezískají to 1%, to znamená ty peníze ze státního rozpočtu, protože za 1% jsou peníze, tak za 1% je skoro 3/4 milionu, no skoro k milionu korun, tak takové strany by měly pracovat i po eventuálním neúspěchu dál. Měly by být slyšet, přesně jak jste říkal, že by se měli lidi prát za ten svůj národ. Domníváte se, ale měli bys využívat všech možností. Domníváte se, že z těch 40 stran tam není velká většina nasazená právě proto, a prezentují se jako vlastenci samozřejmě, aby rozdrobili si ty opoziční hlasy? Já se obávám, že tomu tak bude. Víte, možná jsem důvěřivý, mně tahle myšlenka, přiznávám se, že nikdy nenapadla. A i kdyby to tak bylo, tak my potřebujeme důvěřovat voličům v tom, že voliči prostě nejsou úplně hloupí. A demokracie je vůle lidu vyjádřená v demokratických volbách. Já mám velkou pochybnost o tom, že z těch 40 subjektů se někdo přes to 1% dostane. Myšleno z těch prostě úplně neznámých uskupení. Můžu se mýlit, počkáme si na volby. Sám za sebe si počínám nejzodpovědněji, jak umím, ale ať mě soudí voliči podle mé práce. Přesně a podle mého konání. Prostě pane Baudiši, jenom takovou na závěr malou připomínku. Po parlamentních volbách, kde se zúčastnilo přes 30 stran, tak jsem si spočítal, kolik hlasů tyto strany dostaly. Téměř žádná z těch menších stran se nedostala přes ono 1%, ale když jsem spočítal všechny její hlasy, tak to dělalo neskutečných 6,7%. A teď si vemte, že jediná národovecká a prolidová vlastenecká strana, která se do parlamentu dostala, protože už mezi ně bohužel nemohu počítat komunisty, tak Kres, kteří se toho dlouho této role drželi a prezentovali, tak ta získala 10,8% hlasů. Druhá po a vítěze ANO, které získalo strašně moc, tam měli 30% hlasů,
tak druhá byla ODS, která měla 12, asi 6% hlasů. A teď si představte, že všechny tyto strany, které se tam nedostaly, ale měly stejně podobný vlastenecký program, kdyby následovali Pegidu, německou Pegidu, tak SPD by dostalo necelých 11 a necelých 7, no řekněme 17% hlasů, bylo by druhou nejsilnější stranou a bylo by tam daleko větší nutnost s touto stranou počítat. A přitom těch 6,7 hlasů podle Dohontovy metody největší počet křesel z těchto hlasů, které propadly, získala samozřejmě hlas hnutí ANO, protože těm dostává se jich nejvíc. Prostě je to tak nastaveno. No. Je to nastaveno velice v neprospěch malých stran, ano. Jestli budeme do budoucna moci toto upravovat. Můžeme si to jedině přát. Milý pane Kapale, ona se přiblížila 9. hodina. Ano. Já vás poprosím o schovývavost, že bude mi třeba končiti. Bude i mě třeba končiti. Vašim posluchačům poděkuji za perfektní dotazy, perfektní publikum a přeji vše nejlepší vám i vašemu rádiu. Pane Baudiši, já zase přeji všem poctivým vlastencům úspěch. Takže i vám přeji úspěch, protože vás za poctivého vlastence počítám. Uvidíme, jak ty volby dopadnou a není vyloučeno, že po těch volbách si potom můžeme potom ještě popovídat. Co vy na to? S největším potěšením. Děkuji vám za dnešní večer. Pane Baudiši, mějte se hezky a dobrou noc. A díky. Vám to tež. Děkuji vám. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl pořad s astrologem a kandidátem do Evropského parlamentu za hnutí Cesta panem Antonínem Baudišem. Já se s vámi taky loučím a předávám vysílání studiu Kladno a studiu Lípa, protože jestli se nemýlím, tak vás čeká Dynamit. Dobrou noc.